Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice značky Kira. A startujeme jak jinak než nádhernými odstíny, které jsou plné, zajímavé, výrazné, ale jsou tam i kousky, které jsou trošičku jemnější pro ty ženy, které holdují spíše romantice. Celá kolekce je postavená na základových kouscích, to znamená něco, co vám v šatníku vydrží leta letoucí a s tou se také startuje proto, protože mnoho z vás si bude dělat svoje šatníky, bude si dělat čistky, bude vyhazovat a zase přidávat a k tomu je určená právě Kira. Řekla bych, že patří mezi nejvhodnější kousky do šatníku Basic. Tak a my už se teď pojďme podívat na prodejnu, protože vy víte, že jsme po rekonstrukci, jsme 4 dny po rekonstrukci, je to nádhera v tom prostoru být, prodávat a jste všichni vítaní na Ostrožnou 38 do Opavy. A teď poprosím, aby kolegyňka Míša představila nejenom značku Kira, ale aby nám z obchodu udělala takovou malou procházku do světa obuvy. A vy víte, že my milujeme Hispanitas. Co tu máme z Hispanitas, jo? Jo. Nech se na to vrhla! Každý zvlášť, ale ukáží teda. Tykovi, jako to jde samo, ta stříbrná k tomu zelenému. Vidím klidně i k těmhle šatům. Krásně. Jako mně se to líbí i k tomu. No a samozřejmě k našim krásným basic kouskům, když zvolím kalhoty. Protože mi to evokuje ty barvy, ty pastelové. Klidně bych si k tomu vzala takovou tu béžovou pastelovku a to k tomu, no prostě boží. A Janička nám tady lítá, poletuje, tak váš osobní typ. Ano, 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 chtěla bych to domů. Ano, to je geniální tvar, to je úplně pro mě velikost. Jo. A nevadí, že to průhledne. Takže já vymyslím outfit takto a samozřejmě ještě doladíme boty, všechno k tomu bude. Těším se. Ale teď se pojďme už podívat na tu Kiru, kterou máme za sebou a já se rovnou Míši zeptám, my jsme teď oblečené tak jako hezky, my jsme se tak sladili spolu a je to z toho důvodu, protože je tady, jak jsme si povídali, hodně basic kousků. Míšo, co tady dělají ty basic kousky a proč by měly skončit v našich vašich skříních? Protože ty basic kousky jsou nadčasové a kombinovatelné. Přesně mám tak. Mám-li třeba krásné šaty, můžu k tomu mít sáčko, můžu k tomu mít šáteček. Mm-hmm, doplňky. Doplňky samozřejmě, ale nejen v těch barvách jednobarevných, ale i v barvách. A doplňky nejen co se týká oděvu, ale i kabelek, botů. Jsou jako malířské plátno. Tak. Které ano, ještě nikdo nepomaloval. Přesně. Tak, přesně. Takže výborný základ právě na obměnu. A my máme na sobě tady tento model. Jak je v něm, Míšo? Jak se v něm cítíte v tom svetříku? Nebo ono je to takové jemňoulinkasté. Já nevím, jestli jako dá se přenést vůbec. To se nedá přenést k vám tam na druhou stranu. Ale je to fakt jako pavučinka. Skvělá bavlna, biobavlna. Biobavlna, úplně ano. Skvělý svetřík. Opravdu hebký, takový jemný. Cítím se v něm dobře. Jo? Jo, je to fantazie. Tady je jedna věc, která je velmi zajímavá, že vlastně tyto svetříky jsou dělány opravdu na biobavlně, na jemném materiálu a jsou opravdu ta plátna. A pozor, milé ženy, tyto jsou provedeny v pastelovějších odstínech, je to tak? Ano, ano. Takže tato je trošičku víc pastelová, růžová je taky do pastelová a bílá je teda jemněná bílá. Není to smetana, ale je to jemněná bílá. Ale ta další část kolekce se line, Míšo, úplně v jiném odstínu. Ten už je tmavší a je to spíše pro zimní typy. Výborně. Lze k tomu krásně doplnit třeba tady z Hispanitas kabelku, nebo jak jsem hovořila o těch botech, k tomu dopasovat prostě takové kovové ty lesky. Úžasné. Absolutní trend, samozřejmě sezóny jsou kovové odlesky. Netroufáte si na kalhoty, netroufáte si na bundičky v kovu, no tak pojďme do detailu doplňku, které ukázala Míša. No a jak jsme to zkombinovali, tak na to se pojďme podívat právě teď na video, to bude úplně nejlepší.
Viděli jste spoustu zajímavých kombinací, variací a hlavně jste viděli ty základové kousky v pohybu. A o to nám tady jde, abyste viděli detaily, abyste viděli, jak se chová to oblečení na těle. A pamatujte, že Kira má velký tah na ramena. Ramena, a proč to tady vůbec zmiňuji, vždycky, když si budete kupovat oblečení a třeba nemáte velikost 34, 36, jste prostě 40, 46, je tam třeba i plnější hrudník, plnější paže, tak vězte, že definovaná ramena vám udělají vždycky hodně dobře, opticky vás trošičku povytáhnou do výšky, vyštíhlí, a to jsou takové ty typy, triky. Takže kdo má rád nějaké informace, které mu pomohou si dobře vybrat oblečení, tak tady je jeden z těch typů, na které já sázím, protože jestliže opravdu máte šestky prsa, máte velikost 44 a říkáte si, proč já pořád jako nevypadám tak, jak bych chtěla vypadat, tak zkuste klidně moderní kardigén, jasně, proč ne, má siluetu volnější, ale ramena má, milé ženy, definovaná. Další tip, trik, který mám pro vás v rámci basic kousku, je výstřih do V, do písmene V, prosím vás, ale ne každému sluší to ostré Včko a Kira vždy udělá to Včko tak, aby bylo jemně do kulata, aby nebylo tak ostré, a to velmi, velmi lichotí. Opticky vás zase zvedáme o pár čísel do výšky, zvedne se vám krk, takže ženy, které mají třeba partii krku víc přirostlou jakoby k té zádové části, nemají tak dlouhé krky, tak to Včko buďte rádi, že tady prostě je, a využívejte ho ve svůj prospěch. Další tip, trik, který tady je na třeba robustnější ramena, širší ramena nebo širší vůbec hrudníky a partie zad, tak jsou právě raglány, takže zase na těch basicích nádherně, když si vyberete dobrý basic, který vám sedí, tak ten raglán vám opravdu opticky zase ubere trošičku z těch ramenou. A nejedná se o to, že vás tady někdo bude teďka zužovat a říkat vám, že se zužíte o 5 kilo nebo o 10 kilo, ale ta optika, ta geometrie, móda je prostě hra plus geometrie dohromady, takže když to dáte dokupy, tak si vlastně vyberete ty skvělé kousky, třeba od značky Kira, úplně tak, aby vám seděly nejenom do šatníku, ale také na vaši postavu. No a kde si je vybrat? No to je přeci jasné, na www.lagabriela.cz. No a my už pojďme na video, kde si ukážeme Kiru, kdy jsme blbli s holkama na prodejně, protože samozřejmě, že my jsme úplně nadšené z toho, že jsme v novém prostředí, vše se povedlo, jsme nabité tu nádhernou energií a tak vám ji chceme předat. Takže jsme řádili v Kiře a samozřejmě do toho přišly různé barvičky, které právě podpořily, jak říkala Míša, že malujeme na to plátno a bavili jsme se o tom, že prostě ty basicy pro někoho mohou být třeba až příliš jednotvárné, tak my si ukážeme, že rozhodně jednotvárné nejsou a pomůže nám k tomu His paletas. Pohrajete, tak působí perfektně. A máte to ke všemu. Na šaty, džíny, kalhoty.
No, je to kousek, který si myslím, že nesmí chybět všechno. A je to takové jako na věky výborný materiál, takže já si myslím, že to je bomba. Tak do sportovna. Ano, Míša nám jde dneska do sportovna. A sladila barevný doplněk. A Míša, co to máme za barvy? Mám tady rimetku, béžovou, modrou, světlé, růžovou, pink. Prostě barevný míš máš, ale je světlý, je pastelový, takže se to všechno k sobě prostě dá sladit. Tady máme tolik těch kombinací. Máme kalhoty s parami, které jsou v barvách. Tak. K tomu všechno, ty basicy skry, umíme nakombinovat, jo. A teď, milé dámy, vás čeká takzvaná kovová smršť. A v čem? V botách a v kabelkách. Pozor, kabelečka, začnu tady tou malou. Úžasná, kombinovatelná, úžasně právě k té zelené a nejen k ní. Pak tady kabelečka, kov. Ale s průhledným. A s Míšou by to bylo nadlouho, takže pojďme rovnou na prodejnu. Boty bych trošku volila jiné, ale jsem k tomu, že mám opravdu černé punčocháče. Ano. Zatím nechávám takhle. Tak z Itálie. Dá tam tu chladnost, takovou tu modernost. Ano. Je to jako zimní typ, bych to určitě charakterizovala takhle. Míša má nádherné šperky, tam opravdu starší, ten malinký šperk do ucha, no malinký, pro někoho dobře, obří. Ale i my máme, v tomhle máme menší šperk, to je pravda, aha, jak říká paní Kapka, takže umíme nastylovat i se šperkem. Takže Jana nám zvolila opálené, nádherné, inovativní sandálky. Značky Hispanita, které fakt na noze půjde, jste spokojená s no, já jsem spokojená moc. Opravdu jsem nadšená z té takové kabelky, ale jsem nadšená z toho, jak to můžete krásně doladit úplně skoro ze vším. Jak je to, hodně lidí se těch kovů lekne, ale naopak se to dá krásně kombinovat. A my už se s vámi teď v tuto chvíli loučíme. Děkujeme, že jste dokoukli až sem. Na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A nejenom Kiru, ale dneska tam teda přibyly... Hispanitas. Výborně, Hispanitas. Takže kabelky, boty, značky Hispanitas. No a my se na vás budeme těšit příští čtvrtek opět v 18.00 na YouTube s modou bez mola. Zítra samozřejmě na prodejně. Je, určitě. Takže určitě se s Míšou těší. Až si vás oblečeme, protože nás to baví ještě víc. Ano, ano. Takže toto, no a líbili jsme se vám, baví vás to, no tak dejte like, anebo tady bude někde běhat takové to kolečko, když na ní kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte. No a já vám přeju s Míšou jistě pěkný víkend. Pěkný víkend, krásné dny a budem se, jak řekla paní Gabka, těšit na prodejně na vás. A nebo tady opět v modě bez mola, protože mnoho z vás odsaď vlastně není tady z toho kraje Moravskoslezského. Takže my zdravíme do celé České republiky. A Janička teď v tuto chvíli nemůže, ale zdraví vás taky. No, určitě, za ní. za ní. A my vám ještě takhle posíláme jenom ten pozdrav. No a už opravdu jdeme. A příští čtvrtek se znovu uvidíme jako obvykle. A s čím, Míšo? Příští čtvrtek s čím? No, my nevíme. My nevíme, ale my něco krásného na vás vymyslíme. Je to tak. Věřte, že jistě. Je to tak.